Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na ISU 122.2. Dvouhlavňovka, myslím, že to z vás už se s tím strojem samozřejmě jako potkali. Já popravdě řečeno jsem ho jako tak nějak jako zaregistroval, ale úplně jsem snad proti němu jako nefajtil. I než, jakože cože, on tam má už 3 značky? Oh. No ale, jdeme se v tomto videu samozřejmě podívat na to, jaký je to kladivo, v čem samozřejmě jeho síla. Můžeme si samozřejmě otestovat nebo spíš ohodnotit jeho vzhled, ale převážně nám jde o tu damage, kterou prostě tady může vyrobit. Má 390 alfu, 258 na APčku a na heatu rovný 3 čenta. Což si myslím, že je docela jako za mě jako v pohodě. Koukneme určitě, jakou to má mobilitu. Ten pancíř, to ti úplně jako neumím říct. Ty vole, ale tady možná škoda toho double, ale hele, třeba jako pro jistotu. Víš, ono ten jeden náboj tam prostě jako nemusí projít, že jo, takže tak tam máš prostě respektive tak tady máš prostě dvojitou šanci na to samozřejmě něco trefit. A to nabíjení jako ve finále není úplně marný, když se tak na to jako podívám. OK. Vypadá to, že to bude docela malý. Nebo aspoň přijde mi to, že to je docela jako malý. Bojím se toho tím, jak to má jako tu rovnou superstrukturu a tohle z toho, že tam vás prostě jako budou brát. Obzvlášť, že jako nabijou něco cennějšího. A necháváme teda zatím APčka. Bylo tady velice fikaně, jsme našli tady prostor. Už jsme se teda spotli, ale ta kopulka nás tam určitě bude furt lákat. Cože? Viděli jste to? No ne, ne. Tak to je monstrózní. Tak to je, vole, toto trefil moc krásně. No, někdo asi ví něco, co já ne. Ty vole, ale... Tak tohle je monstrózní záležitost. Nice, nádherně jsme tady odblombovali frajera. Yes. A mám takovou jako myšlenku, nebo myšlenku, ale... Přijde mi, že ten double barrel se spouští mnohem rychlejš než na 703. Aspoň takhle mi to jako přijde. Kámo, hned čum čum. I to dotahování, to si děláš prču. 831. Jsme tam pěkně jako nakouřili tu 590. Tak respekt. Respekt k tomuto stroji a samozřejmě k tomuto hráči. Ohou. Jako, když jsem si tenhle ten replay stáhnul, samozřejmě na Wood Replays, protože tam na mě jako vyskočil, tak jsem mu primárně samozřejmě kvůli tomu, že jsem byl zvědavý, co ten stroj vlastně ve finále umí a tak dále. Ale že bych viděl něco takového, samozřejmě i s nějakou kapkou štěstí v tom RNG, tak jsem, tohle jsem opravdu jako nečekal. Ty kráso. To jsem v euforii, že jo, prostě. Jako kam se na to hrabe Alenka v říši divů. Mám takový pocit, že 50 TPčko skytá naší zlost. Škody. Velká škoda, že jsem si říkal, jak tam prostě popojížděl, že jo, takže to bude lahodný ten bůček. Ale nabíjení je za mě ale jako velice sympatický. Tak zkusíme po druhé. Tady možná si budeme moct jako i v klidu jako nechat narvat. A ty vole, hned hraje na ten double. Hned, ty vole. Skvělá práce. Tak, tamhle Italianos. Tak nakouříme aspoň jednu. My jsme možná mohli aspoň tu jednu, tak pěkně. A dokonce i krásný roll, 476. To dělo se chová velice slušně, co? Jako velice dobře. Na TDčko. Chceme nějak dost pohybu. Ale samozřejmě možná, ne dobrý, tak čekal jsem, že by třeba mohl tady píknout ten konvoj. Možná si jdem pohrát s panem Petnem. Prohráváme teda o 3 stroje,
A nebo nakonec si nebudeme úplně pohrávat. Jo, je tady pan Petr. Je tady, tak jednu nám teda samozřejmě bouchnul a my mu tam jen tak pod podlahy poslali. Jo, tohle je dobrý. Tohle je naprosto fantastický! Téměř 900! Jako... neuvěřitelný. Jako sorry, já chápu, že tohle může být samozřejmě jedna hra ze sta. Ale kombinace prostě, a ten stroj vypadá, že je fakt jako fantastický. Plus ten týpek ví naprosto přesně, jak ten stroj uchopit a jak ho hrát. Mobilita velice slušná, zatím to chování dělá, jako věřím, že asi z 90, a nám jsme viděli, že spadnul stromeček, nazdar, a znovu double, pojď mi. Nedotahuje to 100% líp, než 703, to jde vidět, to dotahování, samozřejmě on to tady má narvaný, to jako, nebudem si jako na nic lhát, ani tady jako předstírat. Ale konvice se na nás bohužel teda jako počkala, ale to nechceš toho lejta. Ne, kamaráde. A tím, jak se kramě tři dní, tak... Jak jsem říkal, jako ten pancíř asi nebude bukví, jakej. Tohle není dobrý. Jdem to tam někam jako poslat, pojď mi. Škoda, mohlo to být jako dost zajímavý, kdyby to možná dokázali týpnout. Tak konvice tamhle postupuje. Spotnul nás. Ale tam 122, teďka teda svítíme. Mal těch 9 hápek není úplně sympatických. A podle mýho, bál bych se na toho lighta, aby se tak nějak jako nepřibližoval. Ta 122 se teďka do nás prostě zamilovala, že jo. On se samozřejmě blíží Valentín, jsme v Paříži, ty vole. To je jasný, to je lásky. Kamole, další double, pojď mi! Vzrušo, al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 a. Tak, teďka samozřejmě šestičko. Ale odhalil se nám, to je podstatný. A bohužel tam ještě to střevo, který jako budeme dobývat. Nicméně, kámo, máme tam 6 kilíčků, přes 7000 damage. Jako... Týpek ví moc dobře, co očekává. Líbí se mi jeho hora. Fakt se mi líbí jeho hora. No a jako, má to slušnou elevaci. Teda elevaci, promiň, rozstyl děla. Pojď, ta 590 ho najde. Uvidíme, jestli tam bude na nás číhat za tím rohem. Že by zdrhnul. Vypadá to, že jo? Tak, 590 bude takový ten náš teďka skautík. Jako tam bych očekával někoho. Myslím, že ta 590 je docela mobilní. Mimochodem 590 je stroj, o kterém jako nic nevím, jo? Jsem vám chtěl jako podotknout. No. Hele, Jager s tou 590, to tam jako pušou. Střebo dohaleno, bohužel teda jako na ránu. A... Ten light... No, já bych řekl, že možná bude někde u něj, nebo prostě na té zelený bude, protože přes to město... Počkej, my možná ještě jako sihneme ránku. Nevidíme. A tamhle je ten light. OK. Ale to bychom si mohli ještě šipnout, pojď mi. Nice. Hezky. To bylo velice dobrý, fakt jako velice dobrý chování toho děla. Ohoho, takže jo, dámy a pánové, viděli jsme něco neuvěřitelného. Vyvolalo to ve mně úplně všechno, máme zimomrauky pro slovenský bratria a Ježiši Kriste, jako to vypadá jako neskutečná zabíjačka. Už mám zase taky ty pocity, si říkám, proč ho nemám, já jako... Velice slušný. Dámy a pánové, určitě mi napište do komentáře, zdali ten stroj vlastníte a jestli tohle je opravdu jako hra jedna ze sta, anebo ten stroj se opravdu umí chovat tak, jak jsme ho tady dokázali jako dneska spatřit. Protože
jak jsem říkal, já jsem Alenka v říši divů vůči tomuto stroji. Je jako neuvěřitelný. Jak to tady krásně zredukoval, pofarmil a hlavně ty double, jak tam házel, peckový. No, jdem se podívat, jak tohle vypadá na papíře. Emečko, jasnačka, největší damážos. Asi jasnačka, topgánost, ultimátní. Bohužel teda chyběl nám jeden kilíček, ale i tak to tam neskutečně pofarmil a získal 7704 000 damage. Druhý RHMko, pak 590, a jinak jako nic. Ale nejvíc samozřejmě byla ta rána do toho možná. Ta byla fakt jako grandiozní. Tak jsme to tady jako neměli na nic neměli. Prostě kam jsme se podívali, tam jsme to poslali a tam jsme to vymazali. Skvělý. 28-20-18. Jako easy. 120 do plusu. Přes 3000 expů. Ty vole. Jako tohle si Paříž určitě zapamatuje. Děkuji moc za vaši pozornost, mějte se fantasticky a uvidíme se zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego!